Trespassing Bergman, neboli zakázaný Bergman, jak se to jmenuje v střední Evropě, je film, který se narodil v roce 2010 na ostrově Fore, takový ostrůvek v Baltickém moři, kde, kam se nastěhoval, odstěhoval Ingmar Bergman v 60. letech, natočil několik slavných filmů a kde umřel v roce 2007. A já jsem tam byl přednášet na takovém festivalu jménem Bergman Festival, samozřejmě. A po přednášce se zeptala paní, která se starala o jeho majetek, jestliže nechci náhodou vidět jeho dům. A říká, jo, jasně. A tak jsem tam přišel a tam byl, on měl televizní pokoj, kde měl takovou starou tlustou televizi a pozdí byly samý videokazety VHS. A to byly ty samý, když já jsem v 80. letech chodil po videopůjčovnách hledat filmy, protože tak moje generace se učila film, jsem chodil do kina jednou za 3 měsíce, jsem na to neměl. Ale když jsem chodil do videopůjčovny, tak jsem vždycky měl na to si půjčit 2 filmy. Jeden, který jsem znal, a druhý, který jsem neznal. Kdyby ten jako neznal, byl špatný, tak se podívám zase na ten dobrý. A takže jsem, když jsem vstoupil do toho pokoje u Bergmana, tak najednou poznávám všechny ty filmy. To úplně, to bylo jako ty půjčovny. Tam byl Ghostbusters, tam byl Cocoon, tam byl Terror on Elm Street, tam byly různý Spielbergy, ale takový ten evropský arthouse taky, Agnieszka Holandová, americký Woody Allen, byl Francis Ford Coppola, prostě různý, všechno jsem to poznal. A říkal jsem, to bylo... A pro mě v té době jsem hledal perspektivu na televizní seriál o filmu a v tu chvíli mi došlo, co budu dělat. Takže jsme s kolegama udělali seznam těch filmů a kdo v nich je jako režisér, režisérka, herec, herečka a pak jsme je všechny kontaktovali. Že pan vážený pane Woody Allen, vážený pane Martin Scorsese, paní Laura Dernová, Ingmar Bergman měl váš film. A nechcete náhodou dělat rozhovor. Tak jsme udělali televizní seriál. Skoro všichni řekli, jo, jasně. Nějaký i přijeli, jako Michael Haneke z Rakouska, přijeli na ten ostrov, kde byli s náma 3 dny, jsme natáčeli. Tak jsme udělali televizní seriál, kde jsme... Každá epizoda měla jiný témata, jako sex, horor, drama, který bylo u Bergmana, ale taky u těch lidí, s kterými jsme dělali rozhovory. A takhle jsme postavili ten seriál, který potom byl o Bergmanovi, ale taky vůbec o filmové historie, ale spíš z toho jako hollywoodského perspektivu, nebo populární kultura, že jsme vlastně vzali Bergmana, a v tom je ten zakázaný Bergman, nebo trespassing, jsme vzali Bergmana z kontextu, že to je jenom nějaký umělec a dali jsme ho zpátky do filmové historie, takový ty komerčního filmu, že tam taky patří. A potom byl hotový ten seriál, tak jsme ještě k tomu, jsme měli tolik materiálu, že jsme se stříhali ještě tenhle film. My bychom mohli udělat ještě 2 filmy, tolik máme materiálu. My jsme byli tak, to bylo tak úžasný, jenom ten pocit, že jsme tohle vymysleli a že všichni tyhle lidi nám odpovídali jako úplně, že nám děkujou. Já jsem našel, ono je náročný hledat kontakty na tyhle ty největší Hollywood, na ty hvězdy. A já si pamatuju, jak jsem na IMDB nějaký, tak jsem našel e-mailovou nějakou hotmail adresu. A jsem napsal jako... A týden na to odpověděl Alejandro Iñárritu, že prostě jasně, děkuju vám, přijedu. A přijel do Švédska s rodinou a přijel na ten ostrov. A... Takže jako samozřejmě to bylo, v tom byl stres a byl to strašně jako lítání kolem světa. Si pamatuju, jsem byl 10 dnů v Hollywoodu, dělal jsem rozhovory každý den. A vrátil jsem se do Stockholmu pátek a v pondělí mi volají, že Francis Ford Coppola může s váma, můžete udělat rozhovor, ale musíte přiletět ve čtvrtek. No tak jsem si sednul na letadlo zpátky do San Francisco, jel jsem do Napa Valley, na jeho vinárnu. Udělal jsem rozhovor, zase do auta, zpátky na letiště. Takže takhle to bylo asi 18 měsíců. Ale strašně zajímavý. Protože jsem potkal všechny ty hvězdy
který jsem obdivoval celý život a ne jako kecat s nima, že oni jako dělají reklamu na svůj poslední film, ale fakt jako mluvit s nima, co pro ně znamenal film, proč vlastně film, co v jejich, jak vyrůstali oni, jaký oni vidějí různý perspektivy mezi, jak je prolínají jejich filmy a Bergmanovy filmy a takovýhle věci. Takže to bylo strašně zajímavé.